Díky, no. No, to znamená třeba, když přijdete žádat o zaměstnání, nebo budete chtít na univerzitu, to taky se stává, ale to záleží fakt nejde. Určitě, to jsem tu znáčka a posílal se to. A jdu. No, supermarket. Co je? No něco zapěj něco. OK. A stačí ti, že kvůli tobě zítra nebudu asi mluvit. Stačí mi to? Dobře, když ti to, tak... Šup. Dělej, podkovo. Oči mám otevřený do nebe, skleněným pohledem přijímaný krásy, která mě rozličí. Kolik nám ještě zbývá? Co? Šup. No kolik nám ještě zbývá? Jsem přemýšlím, kolik nám ještě zbývá. A kolik má každý z nás. Prolom tu hráz. Vůbec se neubejvá. Říkáš je, co? Jo. Jo, já už mrzí. Jo. Nebudeš zpívat, vidíš? Dostal jsem vynadání za tebe. Promiň.